Kontroluj www.mafiarecords.cz. Zdravím tě, brachu, tady je Dev ze Sám doma Records Praha a zvu tě na exkluzivní akci jménem Gangstar Hip Hop Number 10, která se uskuteční v Táboře 20. března v klubu Millennium. Je pro tebe připravený bohatý doprovodný program, který startuje už odpoledne Montana Graffiti Jamem a pokračuje večer v klubu Millennium. Na stage uvidíš jména jako Nironic, Supercrew, H1-6, Kajjazz, Stoka, Ice Cream Boys a vystoupím i já s mojí crew. Celá tahle sranda stojí 2 kila v předprodeji i na místě a kdo chce lupeny do VIP, zaplatí 300 páďo. Je pro tebe připravená tombola o hadry za 50 litrů a pokud budeš chtít od někoho podpis i na prdel, zajdeš do podpisového stanu. Takže 20. března se uvidíme v Millennium Tábor. Kontroluj mafiarecords.cz.